Karol Kysal začínal působení na českých stadionech právě v dresu Bohemians. Teď byl jejich protivníkem, stačil jeden povedený pas od Jaroslava Černého a Kysal, tak jak bývá v jeho podání zvykem, mohl rozdávat gólové polibky. To Slávii vyhovovalo. Její akce po ose Čelůstka, Grajciar, Milan Černý a střílející Karol Kysal zaskočila z vytaženou obranu Baníku. Centr Čelůstky z 53. minuty totiž proletěl kolem Brousila s Vlčkem až k nehlídanému Kyselovi, který hlavou vyrovnal na 2-2. Stanislav Vlček posunul míč na Karola Kysela a slovenský záložník jen ukázal, že střeleckou formu jednoduše má. 50. minutě dostal nahrávku za obranu Kysel. Píchl si míč kolem gólmana Vlčka, který ho potrhl. Byla penalta a sám faulovaný ji bez problému proměnil. 5 minut na to se prosadil po druhé Kysel, který zůstal s míčem úplně sám na penaltě. Karol Kysel se proti Ústí trefil z penalty po druhé v 6 dnech a Slavia vedla 1-0. Před nohou Karola Kysela přesně podle jeho představ a slovenský záložník se mohl realizovat tak, jak to umí. Šestou branku v sezóně potvrdil svou pozici slávisty s nejlepší formou. A dál jako v celém utkání bojovali. Jejich snaha nakonec přinesla ovoce. Kapitán sešívaných Karol Kysel střelil důležitou branku. Pražané v prvním utkání prohráli 1-2. Teď jim však hubené vítězství 1-0 stačilo k postupu. Dokázal snížit po rohu Vitalie Trubily a hlavičce Karol Kysel, kterou chvíli potom proměnil Kysel a vyrovnal na 1-1. Jako by se to ani nestalo. Dobře prodloužila Kysel, to je velká šance Kysel. A přestože tomu první střela moc nesedla, druhému pokusu mířil přesně. Slavia vedla 1-0. Když šikově prodloužil míč na Kysela, který už pak svou druhou velkou šanci v zápase dokázal proměnit a dal tak svůj čtvrtý gol v nové sezóně. A v nastaveném čase dal svůj pátý gol v pátém utkání nové sezóny Karol Kysel. Na levé straně aktivní Juhar a jeho pas napálil Karol Kysel nekompromisně do sítě. Hradeční úplně vypadl z konceptu. Kysel může hrát. A jde sám na bránu. 3-1. Matuš Čonka několikrát ukázal, že to je velmi dobře, jak hrá Kysel, ale ta dobrá pozice. Kysel pálí. Po levé straně jako MiG-21 a zakončení Karola Kysela to byla lahůdka. Slavistický kapitán dal svůj 8. gol v sezóně a jeho tým vedl 1-0. Trenér hezky teď prostrčil Litvijanského a to vypadá z pohledu Slávy velmi dobře. Kysel má prostá šance a gol! Já bych Kysel byl na Juhara, vzhledem k tomu, kde stojí míč. A prohrál bych, Kysel totiž dává na první gol! Kysel, před sebou volný prostor a napravo má také volného Nitrianského, ten dokáže velmi slušně odcentrovat, co se mu také povedlo, je to gol! Po změně strance ze standardní situace trefil Karol Kysel.